Já vás všechny zdravím z našich nových sedaček z nejlevnějšího nábytku. Musím říct, že jsme všichni nadšení, celá velká rodina, dokonce i manžel, i když ta barva není úplně chlapská, tak je taky nadšený. A jak sami víte, že někdy nakupování nábytku není úplně fajn, ale tady bylo opravdu to všechno skvělé. Poradili nám, zavoláte, zjistíte rozměry, není vůbec problém. Skvělý poradenství, skvělí lidi. Za nás, za celou rodinu, vřele doporučuji nejlevnější nábytek. A my děkujeme.